Žám! Co tam stihnu? To přijímá to licenovat. Dobře mi. Vyskákejte hoši, ber to. Beru to! Aha. A jdeme! Rychle vezme. A jdem domů. Rychle! Kdyby byl celolikinový, tak hned po něm jdu. Jedem! Tak bych bral tu vanu, to je pěkná. Jdem se vykoupat. Tam máš i topení, to je pěkně vyhřejvaný. Jedem. Vezmeme tamhle ten kožlavý sud do našeho geta. Držte se prdí! Jedem! Čiltovačky! Díky dva koumil, ty vole. Hovno prdě! Kola! Ty vole, to vypadá od šrouby. To bere z vrta, hoši. To bere z vrta. A tam jak? Pomoc! Já se přibojím! Tak to bylo hustý. Jak to, Ivan? Počkej, ještě jsme to jeli.